Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu si podíváme na stroj, který se tady na kanále objevil, zatím jsem jenom pouze jednou a bude to Super Hellcat, uh, pekelný super Chichin. Super Hellcat uh, byl v bednách zatím pouze jednou nebo byl získatelný zatím pouze jednou a to někdy kolem Vánoc z takových těch beden americká invaze, nebo tak nějak se to jmenovalo, kdy uh, vám padaly bedny a vy jste si mohli koupit klíče na ně a byly v, v, v nich americké tanky. To byla první iterace Super Helketa. Dneska se objevil v shopu ve dvou balíčcích, buď za 6000 goldů separátně tank, anebo za 8000 goldů v balíčku s T28 HTC, legendárky na oba stroje, 105 násobku na oba stroje, full vybavení a teda, teda. Prostě výhodnější balíček. Super Helket je v podstatě derivát klasického šestkového Helketa uh, o od uh, je to sedmička, uh, sám jsem si jednu dobu myslel, že to je šestka, ale je to sedmička. A. Hmm. Tím, že to je opravdu šestkový Super helket, tak si myslím, že poměr jako uh, poměr sil v porovnání s tím šestkovým helketem, no takhle, myslím si, že šestkový Hellcat je týr tu A lepší. Každopádně stroj to je velice zajímavý. Uh, jeho hlavní charakteristiky jsou ty, že na něj jde dát orel. Uh, ne, měl jsem srandu. Samozřejmě, uh, máte v obrovskou maximálku, jezdíte nějakých 65-67, záleží na terénu. Jste extrémně rychlí, máte plně otočnou věž, která se ale otáčí velmi pomalu, máte docela pěkný DPM, -ko, skoro se nějaký 2700 něco DPM, nabíte 408 z 225 alfou. A co je trošku horší, tak je penetrace, cord, uh, protože to dělá úplně stejný jako na tom Helketovi. Uh, ale Helket je šestka, tohle je sedmička, potkáváte osmičky. To dělo není zas tak dobrý a přesnost mi přijde nic moc, gun handling nic moc, ty náboje tady Pomalu, ale právě díky tomu špatnému gun handlingu se mi tam nechce ani vozit přeplňování, abych trošku pomohl rychlosti těm nábojům. Je to takový zajímavý tank. Rozhodně to není a něco nějak strašně broken, něco, co byste si měli koupit na hraní jenom s tím super helketem. Je to spíš takový tank, který prostě když se vám válí v garáži nějaký goldy zbytečný navíc. Tak můžete si koupit super Hellcata. a je s ním docela zábava. A tohle byla zatím nejlepší bitva uh, z těch asi sedmi, kterou jsem s tím superhelketem zahrál. Um, takže hnedka na začátku samozřejmě máme ukempenou kolej, tak jsem se rozhodl je do rušku a uh, díky mojí výborné pohyblivosti jsem se tam dostal fakt hodně rychle. No a. A teď se tady budu snažit využívat bonus, který tady ten stroj má. Ten Super Superhelket má docela pěkný kamo, Plus díky tomu, že máte plně otočnou věž, tak můžete vozit maskovačku a můžete mít plný odměr, aniž by vám ten bonus maskovačky zmizel, protože samozřejmě maskovačka vám funguje pouze, pokud stojíte stacionárně po několik sekund. Uh, ovšem věží točit můžete. Uh, takže já tady stojím v buši, uh, namaskovat se a bohužel už tady prohráváme o tři tanky. Um, tady ta bitva vypadá hodně špatně, když se podíváme, tak tady náš smasher, náš smasher hraje prostě takhle. Takže já jsem se už tak nějak směřoval, že tady ta bitva bude prostě prohra. Ovšem, uh, trošičku škoda tady ty rány. Ovšem náš annihilátor zabil to nemádský Juto, takže tady máme první kill a uh, trošičku se teďka snižuje ten rozdíl. A tamhle se vzadu objevila KV-2, takže já ji tady posílám ránu. Vidíte, jak tam to APčko dlouho letí a jak to dělo není úplně přesný. Asi si ještě pohraju trošičku s vybavením toho stroje. A ten setup, který tam máme, asi úplně ne ne nevyhovuje. Báň, já jsem se tady bohužel spotl a pravděpodobně na to, možná na to LTTBčko, nebo na to VZTO. Každopádně to LTT, LTTB tady udělalo chybu, chybu píklo mi předělo, já jsem ho dopl. A, takže mám jeden kill a teďka právě nastal čas, kdy uh, už není čas kempit a je právě čas využít tu pohyblivost a dostat se dopředu a využít to docela slušný DPM, -ko, který máte. Vidíte, ta tureta se točí opravdu extrémně pomalu. No a tady já jsem se dostal do nepříjemné situace. Uh, já jsem se schoval tady za ten kámen. Dám tady ránu tomu anihilátorovi. Použel ta situace, ve které se není dobrá. Je tady ten kámen, který mě tady kreje jak před tu kávě 2 tak před tím anihilátorem. Ale já vlastně nemůžu odjet, Protože jak když pojedu dopředu, teď svítím, dostanu one tap od KV2. Jinak KV2 smasherové, dávejte si na ně pozor. Tuhle na streamu jsem hrál super helker a dostal jsem si prostě one shot od KV2. Prostě Fryer se na mě podíval, byl jsem mrtvej. 20 sekund bitvy. Takže na to je fakt potřeba si dát pozor. Máte nula armoru, máte asi 15, 10, 20 mm. Opravdu nemáte armor. Uh, v podstatě i tier 1 by vás měl probít někam. Máte fakt nula armoru, jste absolutní papír. Absolutní papír. Tak, tady vidím tu KV-2. Uh, já jsem si řekl, že do ní ale nebudu střílet, ale že spíš využiju toho, že mám pohyblivý tank. Tady jsem taky chtěl uh, dát ránu, ale neměl jsem depresi přes zadek. Jak vidíte, tak uh, prostě to dělo nesklopíte přes ten zadek, je tady. Uh, prostě není kam to dělo ohnout. Je tam ten, uh, je tam prostě motor, že? je tam prostě korba tanku. No a v tuhle tu chvíli uh, jsem teda uh, sám s tím smešerem 2v3 proti třem enemákům. No a teďka právě jsem si řekl, no tak já tak nějak vím, kde ten enemy team je, tady ten annihilátor, vzadu je taková B2, uh, to TDčko tam taky někde bude se motat, někdy mezi nima. A uh, řekl jsem si, že využiju právě té pohyblivosti, abych zrotoval ideálně sem dozadu na jejich camper post za ten kamínek, uh, kde potom můžu utilizenout za prvý to svoje DPMko, za druhý svůj kamobonus. Uh, protože tam jsou keře, zapnu maskovačku a uh, budu schopný si tady nastřílet. Tak, najel no jsem tady, myslel jsem si, že jsem se spotl, ale nespotl jsem se, což mě hodně překvapilo. No a tady uh, já budu chtít. Uh, já jsem tady čekal, já jsem tady čekal na maskovačku, a uh, což se ukázalo jako chytrá volba, protože přes buch s maskovačkou mě to veze to ani na 180 metrů nespotlo. Uh, Spoustě jsme ještě na tady teda zatím dopli, zatím to není jako žádná ultra bitva Dimidžové, mám 16 damage, a uh, na sedmičku takovej lehoučkej průměr, teďka s touhletou ranou to bude průměr, no a vidíte, zase jsem si čekal na maskovačku, jsem v buši, je to 202 metrů, předpokládám, že mě taká vedojka nespote. Což se taky stalo, no a já to tady mám teďka za zadarmo, kdy tu kv prostě můžu uh, sesekávat. Uh, zároveň si pořád kontroluju, co dělá ten anihilátor, uh, kdyby náhodou potřeboval ten náš smešter pomoct. No a ten smešter to teďka udělal docela dobře. Já jsem doplnil tu kv a on Jede sem dolů, to znamená, že ten anihilátor ho pravděpodobně bude hantit. No, to znamená, že pojede buď toudle, nebo touhle ulicí. To znamená, já na něj krásně budu mít light of sight a budu na něj moc střílet. E, což se přesně stane, e, Anihilátor se spotuje, no a já tady můžu e, doměřit a dávat mu nějaký rány. Teďka ten annihilátor e, dopne toho smeshera, e, raz, dva, tři, raz, dva, tři ale uh, já mám teďka čas si tu ránu pojistit, nabím si pro jistotu Golda a dopínám toho Anihilátora. Uh, tím pádem vyhrám tady tu bitvu, 4 k 2900 damage, žádná úplně kulervoucí bitva, ale přece jen uh, s tím super helketem jsem za stolek bitev zatím nehrál a přišlo mi to jako asi dostatečně dobrá bitva, abych vám o tom tanku něco málo řekl tady v YouTube videjku. Uh, co je problém a co bude problém u Super pokud budete mít nějaký dlouhý nebo opravdu dobrý hry, nebo pokud budete mít uh, nízkou efektivitu? Všimněte si, že mi zbylo, že mi zbylo jenom 4 AP. Uh, máte málo munice. Opravdu dovedu si představit, kdy budete mít nástřel třeba ke 4000. ale že vám bude docházet munice a nebudete schopní, nebudete schopní střílet. Um, tím, že máte velký DPM, rychle reload a těch nábojů je, myslím, jenom, jenom 35, Uh, pak se v garáži podíváme, uh, ukážu vám i vybavení, tak uh, ta amu kapacita je trošičku, trošičku problematická. Uh, každopádně bylo to MK, byl to válečník, byl to tank, Kemper. dokonce i nějakých 600 asist tady bylo. No a na to, že to je sedmička, tak to vydělává relativně pěkný kredity, uh, přes 100 000 s Mkem uh, je docela uh, pěkný výdělek. Ten anihilátor něco zahrál, i ten Smasher paradoxně něco zahrál takhle ve třech jsme vyhráli tu bitvu. A teď mi došlo, že jsem na špatném účtě, teď mi došlo, že jsem na špatném a nemám tady Super Helketa. To je extrémně nemilá uh, skutečnost. Takže uh, já vám to asi jenom řeknu. Uh, je, jedná se teda o tady ten balíček Super Helket a HTC za 8000 a nebo je tady pak samozřejmě separátně Helket za 6000. A což je Poměr cen asi horší bundle, je výhodnější si připlatit ty 2000 a popnout, popnout oba ty tanky s legendárkou a pětinásobkama a ještě tady avatar a vybavení a stání v garáži atd. Já na toho Super helketa vozím nabiják, vozím tam obě vybavení na chování děla, maskovačku samozřejmě, lepší HPčka, lepší opravy, delší trvání spotřební doplníků kvůli adrenalinu a akcelerátor motoru na uh, větší uh, větší engine power, ne to na uh, rychlejší otáčení. Mm, to dělo, uh, asi by tam fungoval nějaký jiný setup, možná by tam fungovalo přeplňování uh, na úkor toho in timeu, možná by tam fungoval uh, ten, uh, neverstab, ale to, co nám zlepšuje přesnost, uh, na úkor stabíku a uh, asi by to chtělo vyzkoušet v nějakém větším měřítku bitev. Ale uh, je to zábavný tank Není teda úplně levný, je to docela jako drahý na sedmičku, ale je nutno podotknout, že je vlastně poprvé uh, v shopu za Goldy. Takže uh, to je asi pochopitelné. Ale je to uh, zábavný srandatančík, který pokud třeba uh, rádi hrajete tiery nebo chcete jenom něco na odragování, tak dokáže posloužit velmi dobře. Tež tak. Uh, takže tak. Takže toto by byl super helket. Můžete mi do komentářů napsat, jestli jste třeba koupili a nebo jestli vám ten tank přijde jakkoliv zajímavý nebo dobrý. Pokud se vám tady tohleto video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat můj kanál se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a v popisu nalezete všechno potřebný uh, Naškou komunitní Discord server, kam určitě joiněte pro všechny potřebné informace, líky a zkrátka úplně všechno. Je tam taky můj Instagram a taky můj e-shop kde je stále koupitelný můj merch, takže pokud to chcete podpořit, tak tohle je jedna z nejlepších variant, jak na to. A zítra začíná školní rok, takže si... kdybyste si, kdybyste se chtěli udělat radost a přijít do školy pořádně ve štýlu v mém merči, budu moc rád. Tak jo, díky moc, mějte se a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.